Ahoj, se hlas to by bude premiéra osu, takže po ose natočím ten líce, tady překuta, takže já nevím, jestli na, na prostě, jestli je to na této stránce, že mi to jako našlo, buď, bude to tady tahá, kup to, anebo je to tady ta hájem, kterou myslíš, jestli to je to první nebo to druhou. Já fakt nevím, já nevím, jakou hru sleduje hry na Game Yoid a zatím nevím, jakou hru sleduje hry, kup to. O, zase jsem moc překvěl, dá se ti líbit, a pak jsem, já jak půjde, jak teďka kontuju to video, tak já se natočím to a ne, tak to ty musíš projít z těch dvou her, je ta správná, z toho dvě, hej, tak to. Pak tady ještě jsou komentáře, ještě bych si tak mohl podívat po ruku, myslím, že bude bát. Goodbye Scott, Minecraft. Jo, tak to je po tý řece jdou půjčil kupra. Kupra je ten nový, tak. No, svíš, komentář nemá, hej. Oba lidi už mě nekam co, hej, ty komentáře. Málo jich by ho. To taky začal jsme se nebo takový ty lidi. Typu lidi, kteří ti napíšu po komentáře. Jako nějaký znaky nebo co, že nějaký téma taková. Ale hej, myslím, že ty kup toho, což měl svého hru, ty vůbec já neznám, což je dobře. A myslím, že ty nevím. Jako obávám se, že skutkem odešel na dobu, ale já nevím, jak udělat hru po skutkem, ne? Jo, jestli tak moc potřebovat. No, hru po skutkem, nebo něco, co si mohl udělat animaci. Po toho skutku já vrát, že bych mu to jako najdu. A jenom bych jsem to, jenže já mám teďka plánu udělat. No, vlastně na toho Aftonovi, což je můj třetí kanál, tohle je druhý kanál. To by to byl jaký můj druhý kanál, protože ten první, úplně můj první kanál byl. Milan Jač na Fina, ještě to je tady dohle tam. Na své dohada na YouTube. Kudo, kde se jí zabráš? Milan Hlídač, na Fina. Teď to najde můj kanál. A ti když ukážu, aby jsi mohl na to reagovat. A je dost starý. A tak se reagoval na to sám. A já teď jdu udělat to, co jsem kdy žil taky dělal. Milan Hlídač, když se napíšeš o Milan Hlídač, tak víš, že je to hned... Dědobiatu, to je... Tenhle. To je můj starý kanál, který dodnes nemůžu do něj ani líst, takže otevřené se tenhle. To můj pěč. A bum, a už. Jako, co já kvůli z té videa v lekci? Kámo, já něco jako nevím, jestli i vydat to a jde ono. Těch lidí to je málo, no. To je sobě jako malé jaj. Rojzu. No nic, jak třeba spadám. Kuta, já už to vidím, tady už půjdu. Kuta, já nevím, jestli vás tak vás spáje křina, nebo je to u nich jako jinak. Ale můžeš jako jít sem na ten kanál a můžeš to zareagovat, protože ta lidi už tady viděl videa a nevím, kdy už to nezbíhal videa, ta zničí. Ne, i ten it's out. Skvělý, no to. Díky kouku, že jsi musel znovu tu hru, kterou jsem
Jo, a až se podíváš na to video, co teďka vydává, až člověk třeba zase půjde, tak hej no. Jako, byla se taková úzká a bylo to asi tak. Bylo jak třeba, jo, teď co se nahodil. To je tak děsí. Ale ok, nemusíte to vlastně dělat, opravdu jsem použil fakt něco je, nebo... Ne. Vůbec se nic nejde, se komí. Pojď se kuchat, to není vás uchýbá. Ne, o, ta Wi-Fi taky je pa u všech. Ne, už ne pa, ok. Připojení. Kamo, já kupru díky Wii a já můžu zjistit, která z dvou těch her je. A pokud se ještě můžeš buď zareagovat na můj starý kanál a začínat od starého kanálu a tady no. Prostě můj starý kanál se už na ty videa jako když jsem natáčel, tak jsem to zareagoval a zjistil jsem, že to je strašný. To je jako kdyby jsem se to jako to je strašně se dělá zase videa, který jsem viděl tak když jsem na kanál. Ne, on tady křeslo zase. Nejde křinou, ale já se můžu připojit z nějakých důvodů. Kup to. Kup to mohli by se, jako, teď, jako, co už je taky reakce, takže teďka na reakce na půdy, jako, je to tahá. A jak ty, a je to, a já nemůžu nahrát tu. Můj tě dětku. Bez internetu, ne. Nebo bez internetu, sakra. Ne, no ta gasko. Je to i triky ukazuje, že je to bezpečné. Ne, to nestíhá ani ta premiéra se dokončit. Děláš si srandu. Víte co lidi, já tu osu teďka vynechám. A budu natáčet kandice. Už jsem se teďka bez. A už je tomu bus, jsem bez, jo. Wi-Fi. No tak ne, že? Tak dělej. Co se kurva stalo? Jako ty to jako vypadlo, pak to zase skočilo. Až ti tohle vyjde, jako bonus, tohle. Já nevím, ale hej. Po schodkách by jsem všechno udělal. A se vůbec... Jsem... Já už nejde, já jsem nešimli to dám. To co je, sakra, co je s finou? Jak jsem... Pemi. Já... Nevidím, ještě na 100% teďka. A... Že dokončené nahrávání? To už je dokončený. To se nejsem jistý situace, že to úplně dokončí. Odpojí. Se stalo s tím internetem odpojí. To buď se nájzo, ano se to video nedokončilo. To video o té ose, to teda tak. Teď jsem připojený, teď, ty mi napíš, že jsem. A v těch rychlácích je. Furt jsem na tom kanále, na většinu kanále. Můžeš se na to zareagovat, chcete jiný, to je jedno.
28 se běží, to je dokonce, a 95, 3, 504, zvnitří, což je málo, ale bez no, takový malý zvnitří, ani se nic dal. Prosím, zareagujte po sebe, jako exně, já zase neskočil, jo, to, budu se zahostří, já, může jít, dobrý. Já bych si říkal, že streamil, ale... Jsem si říkal, že už bude tak hlapný. Kámo! Ono se tu už... Ono už to tady je. Hotový. Dávno. Dávno už to tady je. Co? Já jdu hrát kandidát.